nazýváme jako Hip Hop Unite, balíš skupin, no a i ty přicházíte k zboři Parket. Doufám, že je oceníte potleskem, si vítáte, tohle jsou Ostalý Unit! Ostalý Unit, Mark, podívej se na to, jak bude zralou taneční složku připravenou. Dneska předvést, že si zaslouží samé jedničky od poroty. Our soul, our temple, je choreografie, se kterou teď vystoupí, podím za fandi, tohle jsou Ostalý Unit! Presence, patient, and weight.